poslední kolo defekta a pak půjdu na oběd. A já i zase tady tuhle blbost. Je fajn, že člověk má tu manu navíc, nebo energii navíc, ale to, že nevidíte, jestli se brání nebo utečí, to je fakt velká nevýhoda. Uvidíme, jak se s tím poperem, hele. Berem s kým, protože to zázně, že je to dobrý na karty. Já jsem tady ty otazníky. Čau Karle, nazdar. Kde si to slízá, tyl? Škoda, že já už budu končit za chvíli. A možná dám ještě jednu, pokud teďka nevyhráme, bude to krátké, tak dám ještě jednu minimálně. Myslím, že to baví. Jak se máš, kávo, jak to jde? Neděla, ráno, krásně. Vezmím scrape. No, vylepšíme. Měl jsem chuť hele streamovat. Já tady tu hru hraju hodně za kamerou. A natáčet na YouTube se moc nedá. Ale streamovat je to fajn, jde se dá krásně pokecat. Když tady někdo přijde. Celkem pohoda, to zní dobře, hele. To zní dobře. Ten si zap zdarmo. Hurricane, no nic moc pro nás. I když pokud pojedem klodek. Takže to nemusel být vůbec marný. Čau z Pekingu, ještě jednou zdravím taky. Vypadl ti internet. Ale furt si tady jako by byl. Nebo co jsem si tak nějak všiml, takže... Pojedem má asi útočnýho, ne? Dáme se i to do zanulu, ať to můžeme ještě tak nalízat. Co má tenhle typ karet? Jestli tohle panáka. Klasika, jo. Ataky, defenze. A pak má takové tvoření takových orbů, které vlastně nad tebou poletujou. Moment. Jdem tudy. Tady do těch míst umístíš takové orby, které vlastně dávají buď damage nebo tobě obranu, nebo energii. A celkově je takový zajímavý, docela mě baví. Řekl bych, že je lepší jak ten Silent. Teda jsme z mýho pohledu. Jako fakt mě baví tady ten. Podle mě se hodně povedl. Tak, teďka nevím, který ho zabijem, protože je to vzadu. No, myslím, že mají to vpředu. Pojedeme ty karty za nula teda. Když máme ten baťoch. Tak tady se mi nic nějak extra nelíbí. Když ten líp není špatný na tu obranu. A nejradši se vyspím to. To očarujem a našijem tam ještě dva strajky.
Počkej, on utočí za hodně. A tam ten měl právě ty jedy a tak, a tady ten má právě ty orby. Že si vyčaruješ ty orby, můžeš jich mít až 10. Já mám zatím jenom 3 sloty. A si vyčaruješ takový orb, lightning, a ten dává prostě, každý kolo dá 3 damage. A potom si to můžeš jakoby navýšit a dává třeba 8 damage. A když máš třeba 5×8 a dáš 40 damage, aniž bys prostě použil jednu kartu. Ani jednu kartu, takže... On je jako hafo dobrý tady ten. A tohle. Právě se dá hrát na tady ty útoky za levno, co teďka hraju já, a nebo ty orby. A s těma orbama jsme asi 3 hry zpátky vyhráli, takže jako oni ty orby jsou fakt silný. A chvilku koukej a určitě uvidíš nějaký zajímavý karty, útoky, komba. A on zvykám úplně skvělá, tady ty se automaticky spustí, odej mu za 3 a za 3, takže 6 damage úplně zdarma. A potom už můžeš třeba vylepšený skvělá, že teda 11 a 11 a tak, takže... On to potom dá fakt hodně. Tak, tady ten umřel, dobrý. Co asi silný balíček. No, zatím ten balíček takový. Dáme sík. Dáme si plazmu, takže máme 5 energie. Já jsem ty vlastně měl ten meteor, ty jo. Škoda. Ty sloty se ti odemykají normálně. No to jsou karty. Si dáš tady karty, modrá, ty vlastně kartama si to zvyšuješ ty počty. Jo, třeba kapacitátor ti přidá 2 ty místa, když ho vlastně vylepšíš, tak ti dá 3 místa, takže už máš 6 těch orbů. A orby máš prostě mrazící, ten tě chrání, pak máš chaos, nebo dark, ten se určitá, pak dává damage. Nebo ten lightning, ten dává 3 damage na začátku. A pak je tam ještě plazma, který ti dává energii, třeba tady plazma. Pak je tady spousta věcí, třeba ta loop, ti to opakuje, že dáš ty 3 damage třeba 3x a tak. Tady je to spousta jako, je tady fakt hodně dobrý komba se dají vymyslet. Co to je ten fokus, čím vyšší fokus, tím větší dáváš damage, začínáš na 3. Když máš 4, tak dáš 7 a prostě násobí se to a je to pěkná. Pěkná přehlídka damage, když se to povede. Tak, půjde tady tu levou. Tak, co si najdeme? Hele, s kým? Pojď. Je, já jsem aktivoval tu plazmu. Ajajaj. Jedno, vypneme dalšího ptáka. Ještě si dám pro jistotu damage, obranu. Dobrý, ztráty života. Ale hologram, ten ještě berem, to je super karta. Na těma orbama, já jsem měl myslím, každý za 22, měl jsem jich 10, takže jsem měl 220 damage prostě, jenom tím, že jsem dal další tah. Takže jako hodně ostrý damage, no.
tohle bychom si museli kvůli lízání karet. A odstraníme další strike. Vezmeme si znovu scrape. No a tam jde o to, že jo, ty vlastně začneš kolo a máš třeba jenom jedno, třeba musíš fakt naházet hromadu karet k tomu, aby se podpořil, jo, to není jako, že máš netka prostě v prvním kole takový obří orby, tak to bohužel nefunguje. A teďka mu dám dobrý damage, dívej. 8. A teďka mu dám ještě 9, protože nám konec stahu, takže bude se umře, aniž by cokoliv už udělal. Tak tohle je super karta. Ale ne, jsem šel to hrát. No OP to je, když máš dobrý karty. Když to fakt dokážeš složit tak, jak to s tím může dopadnout. Tak je to OP, no. Tohle, to je vylepšený. Vylepšíme si skima. Pro víc karet. Tohle. Tak tohle bude taky docela dobrá divočina. Borcovi zůstanou 4 životy. A neutočil, takže... To má blbý. Pět regen, to bychom si mohli vzít. Tak a vylepšíme hologram, ten určitě chci. Peace pipe, ok. Jelika, prohodíme, už mám těch 5. A já jsem se zase nepodíval. Nějakou energii navíc. A trochu to tady seřežem bleskama. Oni ho nechali žít, to jsou...
Pitomý blesky. Až jsou tak mrtví. Nemusím jít ohrávat, ale... Baráž taky není špatná, ale chci ten balíček být malej. A uděláme strajky, ty jsou úplně útečný. No, to bylo silný kolo. Na karta. Super kolo, ty potřebujeme. Taky ten defend můžeme i udělat klidně. Včera máme 9 blesků. Generuju se mikro z karty, cože? A nemám žádnou. Ale echo zdarma, tak to je super, jeden z nejlepších powerů, co tady ten hrdina má. Hologram. Scrap. Znovu klo. Nevím, co myslíš, ale... Ještě komu jdeme? O, já se radši lehnu. Jo, to dělal, jo, ta Dazed to měl, ten přišťák předem na mě hodil ten, prostě takový debuff, který když jsem zahrál cokoliv jiného než attack, takže skill a power, tak mě házel Daisy do toho, do balíčku, no, máš pravdu. To byl právě ten můj oponent tam v té hře.
Ti jich tam nahází hodně, no těch. Těch kres. Já jsem trochu mimo, sorry. Angara nejde buffera. Proč ne? A vidíš, už to dává 7 a už to dává i 6 obrany. Že jsem zvýšil svůj fokus. Za 18, to už docela bolí. To je docela jedno, že jsme se porazili. A jdeme na to. Jdeme na Meteor Strike prostě. Jsem ještě v hraní nezahrál. Všechno je dobrý, tyjo. Všechno je dobrý. Asi inzertera, to nám každý dvě kola přidá jeden orb slot. To taky není špatná věc. Myslím, 5 energie máme. Pro vyvolání toho meteoritu, když tak. Jo, z Factoria, no. Možná inspirovaným týmem. Tak, hele, 5 many. Tak pojď. To bude energie, ty. Příští kolo. Ale kapacitátor ještě do toho zdarma pěkně. Nechytají borce, ale další kolo, bereme. A necháme si to, co máme. Tak. Ale meteor. Bác. Tohle si myslel, že? To je asi kledba, kterou vytváří někteří ti přišeráci, ale po každým
vlastně kole, kdy máš na ruce, tak zmizí, což je fajn. Co tady můžeme najít? Hele, meteor, ne, to nemáme. Hologram, s kým? Meteor. Hologram, bereme. To necháme tak, jak to je. Když by nám nějaká klidba přišla. Ale si bych bral teda. Ach jo, tady byl. Hologram, potřebujeme vylepšit určitě. Tak, 8 many. Tam byla Tory, jsem neviděl, tyjo. Co tam byla Tory? Musím asi nějak přehlít. Tyjo, tyž dám na meteor. Že ten klo dává tolik dymích už. Mrtvej. Ohohoho, all for one, super karta. Super karta, hnedka si vylepšíme. Au. To docela bolelo. Třeba nějakou obranu dostat. Thank you.
LOL. Zdarmo. Ok. Zhrnul na minionech, no, skoro se to tak stalo, jo. A 24 životů. A nevypadá to sou moc dobře, no. Zajímavý kolo, ty jo. Co hlavně karet jsem odehrál. A jdeme se radši healnout. To by tě nezabila ani odklovka, no? To skoro ne, no, už jsem se hodně. Takže. Jestli to se jim ještě jednou obranu. Tak, 7 energie. Máme tady krásně 3x klo. Který se nám každým použitím zlepšuje. Tak, tohle si vezmeme. A čím na to? Bác a samý klo. 13. 11, 13, 17. Tak vyspat a jdeme na bossa, doufám, že to dáme, lidi. Nám to mohlo vyjít, ne? Tady. Ježíš, já jsem to. Já jsem to nevypil. Já tady o těch vím, že dávají zrovna celý velký damage. Tak
teďka z fleku, takže tady aspoň nějaký blok zdarma máme. Já mám takový trošku nekonečný balíček, ne teďka? Jenom se mi to zdá. Teďka jsem stál achievement Infinity, že mám nekonečný balíček, ty vole. Je to jako fakt, jo? Hej, čum na to. To je jako zabiju v prvním kole, jo? Přesně tak, ty vole. Ten achievement se snažím asi tak 3 měsíce, jo? Tak mimochodem jsem teďka dostal, takže... OK. Tohle mě baví, to je dobrý. Hej, tak tohle bylo moc, kámo. Tak tohle, tohle bylo mega. Fakt, že to nahrává, hodím to na YouTube. Tak tohle jo, jako. Jste skoro teda jako nic moc, ale... Achievement, který jsem jako... Který to byl? Infinity, tady tohle. Odehrý 25 karet v jednom tahu, já jsem jich hodil tak 60 teďka možná. No nic, tak to je super. Tak to je mega, to je mega. Tak jo, tohle jde na YouTube, tohle bude na YouTube. To si můžete podívat znova, lidi.